Nazdárek, tak jsme zpátky v realitě, slíbili jsme souhrnný video a já bych hned předal slovo řediteli naší pouti, který o tom bude povídat. Kuba. Jo. No tak za mě, abych to shrnul, tak to bylo super. Bylo to fajn. Až na to, že moje funkce ředitele v podstatě znamenala, že jsem měl 0 pravomocí a 100% zodpovědnosti, tak si myslím, že to vyšlo dobře. Kuba, řekni nám, kolik jsme ujeli kilometrů. Podle Garmina jsme ujeli 365 kilometrů. 356. Skoro. A kolik jsme nastoupali metrů? A to se nepamatuju. 2456. Metrů. Metrů. Ještě, že máš náměstkyni pro bezpečnost. A Eliško, co by si k tomu dodala ty? Já bych k tomu dodala, že určitě to byla obrovská zkušenost. Doufám, že ještě s Peťou takhle něco třeba podnikneme do budoucna, protože má velký plány. Hned příští rok. A jako já to hodnotím hodně pozitivně. Jako Peťa teda ještě nezmínil, že nám vyšel dokonce článek o celé té výpravě a v jakýmže deníku. Teplický. Jo, je Teplicko. Teplicko. A tam je to teda vykreslený celkem, takže já jsem se pořád jenom bála během té výpravy, což teda musím uznat, že jako strach tam byl, hlavně z bezpečnosti na těch silnicích. A, ale jinak jsem si to moc užila. Hlavně taky díky skvělé atmosféře. Trošku jsem se bála, jak to bude, zase opět bála. jak to budem zvládat. A pak, že jsem se nebála. ale bylo to moc fajn. Moc fajn a kluci byli suproví. Takže jsem to s nima zvládla. A Eliško, kolika cyklistům si během naší pouti rozdala úsměv? No předtím, než jsme začali natáčet video, tak jsi tady zmiňoval nějakých 175, ale já to teda nemám spočítaný přesně. Bylo to asi přes 200. A během naší cesty jsi si pořád stěžovala, že nám dochází zásoby jídla. Jak to bylo vůbec jako popravdě? No, to jsem si nestěžovala, jenom mě překvapilo, měli jsme sebou i nějakou zeleninu jako nachystanou, aby to byla tak nějak vyvážená strava pro sportovce. No a ta zmizela poměrně rychle, tak jsem spíš myslela, že to třeba vydrží trošku díl, tak pak to už nebylo tak vyvážený, ale pak se dokoupila zelenina, takže dohromady jsme snědli asi 3 kg mrkve. Snědli bychom i víc, že? Kdyby jsme ještě jeli jednou na nákup, ale to už se nikomu moc nechtělo. Takže tak se stravou, ale jinak jsme měli pořád železné zásoby. A Kubo, kolik krajů jsme projeli? 5 krajů jsme projeli. Protěli jsme 3 dálnice. Pusty. Ještě tě napadá nějaká statistika? No ještě jsme koupili jednu nepotřebnou pro pan Butonovou láhev, protože jsme koupili špatný závit. Takže jsme se utahali zbytečně láhev. A jinak... Což padá na bedra ředitele. Asi jo. Jak to hodnotíš ty? No, já bych tomu asi chtěl jenom říct, že jak už jsem teďko v realitě, tak asi už jsem taky jako zpomalený, ale chtěl bych říct, nebo chtěl bych samozřejmě Kubovi Alice moc poděkovat. A chtěl bych říct, že člověk, který potřebuje pomoc, tak může mít jakýkoliv sny, ale ne naplní je bez super lidí, který má kolem sebe. Že jsem to krásně? Nádherně. Že? Až by se zalkal. Ježišmarja, se rozbrečíme teďko tady všichni. Ale až to stopneme. No, takže já moc děkuju. Splnil jsem si teďko takovej sen, takovou výzvu. A věřím tomu, že
mně nebo našemu kolofanu Eliška s Kubou zachovají přízeň. A příští rok vyrazíme třeba někam k moři. A kdybyste chtěli s náma na kolo, nebo s náma vyrazit někam, tak určitě pište, volejte, já nevím, posílejte holuby a tak všechno. Takže... A už bych to asi ukončil, protože je to strašně dlouhý a nikoho to nebudu zajímat. Ale ještě děkujeme vám všem moc za podporu. A tak no. Takže kolofan jde. Zdar. Tak ahoj.